Hollywood Classic Entertainment uvádí. Nežádej svůj poslední tanec. Promiňte, sedí tu někdo? Oh, ne. Já zbožňuju balet, ale nikdy jsem na něj neměla postavu. Vy tančíte? Teď už ne. Něco pro tebe mám. Je to pro lásku. Ne pro štěstí. Ty štěstí nepotřebuješ. Tancuješ jako andílek. Mami, ty jsi to největší štěstí, který má. Pořád se mi pletou piruety, to mě trápí. Snad to půjde, bude tam máma, přijde po obědě. Ničeho se neboj, dopadne to dobře. Seš nejlepší v Lemontu. Ale tohle není Lemont, to je Juilliard v New Yorku. Chceš se pomodlit? Co? Jedeš do St. Louis, už tě neuvidím. Pomodlíme se. Lindsay. Uctivý otče, Sara jde dnes na přijímačky, tak ať to zmákne. Je tu svatba Carsonových, jedna párty, dva pohřby a Jill volala, že je nemocná. Promiň, Sáro, musím se o to postarat, jsem tady na to sama. Glyn, mami, a co tam? Mám přidat taky růže, není tu, jaké barvy chtějí. Judy přijímala objednávku, jí se zeptej. No dobře. Mami, to je ten nejdůležitější den v mém životě, musíš tam být. Slíbila jste. Já vím. Juilliard, přijímací zkoušky. Promiňte. Vy jste Sara Johnsonová? Ano. Jste na řadě. Přijedu. Slibuju. Budu tam s tebou. Než začnete tančit, nechcete nám k vašemu číslu něco povědět? Ne, je to vypovídající dost.
Jaká byla cesta? Skoro jsem jí prospala. Máš hodně zavazadel? A kde? 3 kufry. 1 velký. Promiň, že jsem se po pohřbu hned vytratil. Zůstal bych díl, ale nemohl jsem se vyvlíknout z té štace v Soundbendu. Asi to bylo těžké. Opustit všechny kamarády. Tak jsme to. Někam to postav. Provedu tě tady. Na tohle asi nejsi zvyklá, ale horká teče a myši nekoušu. Tady je koupelna. Kuchyň, velká kuchyň. A tady spím. Nestihl jsem dneska ustlat. A moje postel? Ten gauč ještě pamatuje Nixona jako prezidenta, ale jsou tam nový matrace. Snad se ti tam šaty vejdou. Kdyby ne, nadspěje jsem. Vím, že to není úplně ono, ještě jsem nestihnul tvůj pokoj dodělat, ale neboj. To taky spravím, jo. Dělám na to. Jo. Ještě pár úprav. No, myslím, že bych ti měl pomoct vybalit. Buď to jako doma. Tak jdem na ty kufry. Musíš mě doprovázet. Zvládnu to. Jsem tvůj táta, měl bych tě doprovodit. Nebudeš vědět, kam jít? Do školy jsem přece už chodila. Jak jo? Jak myslíš? Máš jít do ředitelny. Za paní Gwynovou. Tady to máš. Přijedu pro tebe v 3:45. Jasně, jak chceš. Live wire, playboy Spencer for hire. Leave that thing on fire till you're ready to retire. Whoopie whoop, damn girl, you finna go whoop. But you don't wanna see me, the black Ron Jeremy. Kdybys potřebovala, víš, kde mě hledat. Jsem ti kdykoliv k dispozici. No, nechceš se ještě na něco zeptat? Nemáš žádné otázky? Tak tady učí pan Campbell, už tě čeká. Capotova kniha Chladnokrevně představuje velký přelom v historii americké literatury. Sundáte si čapku a řeknete nám proč, pane Ricarde? Práva gejů? O tom tedy psal ten Kompot? Capote. Capote? Capote. Teplouš.
Buzna, břiťomil, bukvice. Prostě bukvice. Děkujeme za vysvětlení. Můžeme vás povýšit do mateřské školy. Tak ví to někdo? Poprvé, podruhé. A slečno Johnsonová, jestli jsme moc napřed, po hodině se u mě stavte a já vám dám materiály, abyste látku dohnala. Nikdo? No tak. Je to literatura faktu. Capote popsal pravdivé události a to, co neznal, si domyslel. Stvořil nový žánr. Bílí se přestali bát. Capote je vyděsil, protože vzal zločin z geta a zasadil ho na americký dvorek. Tím je ta kniha zvláštní. No jo, z části. Celá. No, probíhá diskuze. Capote nebyl první. Richard Reid a James Baldwin udělali to samý. I když je skoro nikdo nečet. Spousta lidí je četla. A to jako kdo? Ty? Ani omylem. Dobře. Pane učiteli, prosím. Jo? Ta holka potřebuje nalejvárnu. Měla by bydlet v knihovně. Ostraho, svolejte rodičák, něco se tu chystá. Proč nepůjčíš svou knihovnu? Nikdy si ji přece nepoužil. Jo, Letris. Na občance vám Jackson napaří písemku. Nesedej si dopředu. Je to fakt drsný, jasný? Jasný. Takhle snadno ti tu někdo prokáže laskavost. Dík. Dávej si na věci bacha. Já jsem... Chtěla jsem se učit, ale on pořád brečel a brečel, nešlo to. Ty, byla jsi už na matice? Bylo to hustý, nevěděla jsem ani ťuk. Odevzdala jsem prázdnej papír. Kdybys tam byla, mohla jsem mít ty svý zápisky. Vím, že seš u tohohle stolu nová, ale podívej, my jsme nová generace. A nikdo nás nebere vážně. Ani my sami sebe ne. Rozlídni se kolem. Minimálně polovina studentů jsou mrtvoly, Kláro. Sáro, jsem Sáro. Jo, to je Sára. Už končíš? Ano. Moc krát ti děkuju. Za málo. Musíš dávat bacha, kam sedáš. Ať už tě nikdy nevidím u toho stolu. Jsem Shannon. Odlož tác, ať tě můžu představit pár holkám, se kterýma chodím pařit. Je to jenom hip-hop. Tak pojď. Holky. Tohle je Sara. Sáro, tohle je Porsche a Tanisha. A tohle je Dicky. Myslíš si, že má depku? Cože, já mám depku, jasný? No jo, jasně. Ty, že to umíš rád? Holka, tak, ta náušnice je nová, bolelo to. Dělej, propíchni si obočí, uvidíš, jaký to bude. Kretén. Kdo? V davu musíš být trošičku víc konkrétnější. Ten kluk v tom modrém svetru. Chodí se mnou na Anglinu, myslí si, že je chytrej a krásný. Derek Reynolds? Ty ho znáš? Si píš, že ho znám. Je to můj brácha. No, on zas není úplnej kretén. Zapomeň na to. To je fuk.
Nezatěžuj se tím. Nereku, ahoj. Čau, kámo. Jak je? Jo, bezva. Nahoj, kámo. Zrovna jsem se po tobě ptal a trochu mě to dostalo, že seš zpátky z lochu. Sedni si na zadek. A taky se hni, ať je tady trochu místa, jo? Člověče, co to je tohleto? Vypadáš dobře, kámo. Pěkná bunda. Komu jsi to ukrad? Pěkný. Čau. Jak jsi dopad u Gwynovy? Normální keci. Jsi chytrý hoch, pouč se z chyb, my jsme tu pro tebe. Jo, jsou tu jenom pro mě. Jak to vidíš? Nadějně? Jak to vidím? Po týdnu v naší zlatý škole? Seš v tom až po uši, řek soudce. Dodělej školu, nebo si odseď zbytek. Jakoby to bylo kdo ví, jaký terno. No jo, ale rok tady je lepší než rok v kriminále. Aspoň jsou tu holky. No jasně. Hele. Tak jo. Tak zatím, kámo. Měj se. Musím jít. Sáro, můžeš na chvilku? Pracuješ už pěkně dlouho, musíš mít hlad. Co tohle? Svensnův plný talíř. Ty jsou nejlepší. Mám všechny druhy. Co si dáš, masový nebo zeleninový? Měla jsem oběd. Dobře, takže... Jsou tady, kde bys to rozmyslela? Máš v plánu umřít mi to hlady? Prostím jenom tehdy, když mám hlad. Máma mi nedovolovala večeřet. Chápu. Jo, a... Poslyš. Dneska hraju a ty jsi mě už dlouho neslyšel. A ne. Nechtěla bys na mě přijít třeba podívat? No. Pak bysme mohli zajít na večeři. Vstávám do školy. Ne. Máš zítra školu, jo. Zapomněl jsem. Půjdu tady sám. A ty se najes, nebo nejes, jak chceš. Nevím, kdy se vrátím. Pátek vám to v Ačku pěkně předvedu. Umím nějaký bezva nový kroky a taky si přivedu kočku. Dobrý, ne? Proč? Už tě bolí ruka? Chenil, kdyby ses ke mně chovala líp, mohla s tou šťastnou bejt ty. Už nás spolu vidím. Leda tak ve snu. Pomoz mi, ne? Zastaň se mě. Mám svý starosti. Starosti? Jaký starosti? Ty žádný nemáš. Jdeš na výšku, bude s tebe doktor. Tak co šílíš? Šílí přece z toho dopisu z Georgetownu. Teprve na něj čekám. Pořád čekám. Taky jsem mohl být doktor, kdybych si to včas nerozmyslel. Nerozmyslel? Propadnul jsi už v páté třídě, ne? Proč mě musíš pořád schazovat? Dělá ti to radost. V pátý se mi líbilo. Ahoj. Barnettová měla moc pěkný zadek. To je můj brácha Derek. Aha, no jo, vlastně, vy už se znáte. Jo, známe. Čau. Čau. No to snad ne. Ty mě neseznámíš? Zapomněla jsi mý jméno i slušný chování? Jeho znát nemusíš. Promiň, musíš mě znát. Každý mě musí znát. Říkaj mi Snooky, abys věděla. Tak si to zapamatuj. Říkají mu Snooky, protože vůl už bylo zabraný. Říkají mi Snooky, dobyvatel. Ach, mě se do té školy tak nechce. Tak, můžeš lézt.
oběma nohama, tak, pořádně. Nemůžu, víc už to nejde. Ty mě vůbec neposloucháš, musíš na sobě pracovat, běž a dej si lehsedy. Teď Stejša, jsi na řadě, Chenil na špičky, dobře. Tak, Sáro, vyskoč. Nenávidím tělák. Podívej ty ruce. Dobře, ne. Já vím, nenávidím je. Chtěla, abych šplhala až nahoru. To je hrozný. Jak jinak? Páni. Exkluzivní. Posledně si říkala, že jo, ale zase nic. Počkej, počkej. Počkej tady. Sáro? Jo, čau. Čau. Hele, jak to děláš s těma nohama? Jo, odkud to umíš? Děláš snad roztleskávačku? Ne, jenom jsem dřív trochu tančila. Balet především. Aha. To bys s náma měla jít zítra do Ačka. To je klub. Víš, hip-hop především. Je jenom prozvaný, víš, jak to myslím. Aha, no, já nevím. Pojď s náma. Jo, Snooky tam občas dělá DJ. Možná tě tam dostane. Kdo? Snooky, potřebuje se dostat do Ačka. Musíš to nějak zařídit, jo? Dej mu 20. Na co? Na občanku. Myslíš, že seženu nějakou, co ti bude podobná? Ne, ne. Ne. To těžko. Musím dbát na svoji pověst. Nemůžu tam vecpat každou třasořitku, která jde kolem. Hele, na to, že nikdy nic neřekneš, toho nakecáš. Tak zaplatíš mu, nebo co? Ani nevím, kde to je. To nevá, dám ti svou adresu a půjdeme spolu. A tu občanku dostaneš. Ano. Čtverelku, netrpěj. Já vím, budu tancovat dokola kolem tebe. Dobře. No tak padej. Nemáš co na práci? Třeba utrácet peníze? Jo. Tak jdem, holka. Ahoj. Pojď dál. Nebloudila jsi tady? Ne, v pohodě. Ještě si vezmu kabát a razíme. Pěkný hadry. Voz. Super voz. Aha. Mamino? Odcházím. Ujde to, nebo ne? Jo, ujde to. Mamino, to je Sára. Sáro, dovol, tohle je mamina. Ahoj, zlatíčko. A tenhle brouček je Kristofr. Ale, moc mi ho nerozdováděj, Chenil. Chci se trochu vyspat. Těšilo mě. Mě taky. Přijdu nejpozději z Vědnu. To je... On je tvůj? No, maminy určitě ne. Tady máš tu občanku. Děkuju. Chenil je hnusná a tlustá. Je jí 21. Tak pojďme, nemáme celou noc. Počkej, mám otázku. Vážně, vypadám dobře. Lucky Shop, půjč mi klíče. Na co? Chci si tam na chvíli sednout. A jo. Tak pojď. Co? Já... Dovnitř. No tak dělej. Dobře. U
musíš se zbavit toho děsného staromódního bršku. Je z butiku. Vypadáš v tom jako vesničanka. Rychle. Nasadíš si tohleto. Co s tím sakra uděláme? Pojď sem. Díky. V pohodě. Jdem na to. Máš na to nějakou kapsu? Jo. Než nám ho někdo zabere. Ty seš něco jako VIP? Ne, Snooki mi to vždycky zařídí. Hej. Máš to? Co jako? Jo, máš to. Co, právo na to jít kolem tebe, aniž bys mi šahal těma svýma pazourama na zadek? Jo, máš to. Tak tohle mám? Jo. Tak to jsem věděla už dál. Jdeme. Skvělý. Šono? Sáro, Šona, Šono, Sára, ahoj. Je to tu super, že jo? Jo, super. Co se děje, vypadá to, že sem pouštěj už každý. Jo, a začali s tebou. Jsem Nikki, Elisa, Jasmine. Nikki už znáš, že Kláro? Sáro, jmenuju se Sáro. Znám tě, chodíme spolu na tělocvik. To znamená, že mě zná? Brzdí, Nikki. Brzdí proč? Nebudu s ní zacházet v rukavičkách jenom proto, že je bílá mezi negrama. Máš něco s očima, protože jsem si jistá, že tady negři nejsou. Ho! A já, že jsi s jedním přišla. O, nechtěla jsi říct, že jsem negr. Hej, hele, vychladněte, jo? Proč to nepovíš jí? Ona je ta, co musí mít poslední slovo. Jestli nedáš pokoj, řeknu něco peprného z tvojí bohaté minulosti. Hele, proč jsi tak spražila, Chenille? Nemůžu vystát jí a to, jak se zachovala k brákovi. Trsnem se. Radši ne. Al, takhle to chci. O co ti jde? Myslíš, že mě odkopneš a pak za mnou přilezeš? Chybíš mi. A ten blb z Northwestern, co ti dal kopačky, ti nechybí? Nikdo mi nedal žádný kopačky, Dereku. Já ho nechala. Nechala jsi mě. Nechala jsi jeho. Teď si najdi někoho, kdo s tebou půjde tancovat. Co je? Co se děje? Vyšiluj, pojď. Hej! Promiňte! Nechceš hodit tanec? Jo, za chvíli se vrátím. Jo. Co piješ? No, já nevím, možná si dám... Tamhle to je on. Kdo? Otec Christopher. Neotáčej se, ne?
Jak se máš? Proč se nezeptáš, jak se má tvůj syn? To je věta, kterou už skoro neznáš. Proč musíš hned vyjíždět? Proč seš takovej, jaký seš? Myslela jsem, že si ho v neděli vyzvedneš. Co se stalo? Ztratil jsi paměť? Vezmu si ho příští týden. V neděli jsem musel makat. Ale nikde nevidím výsledky. No tak Šenil. Šenil. Oba víme, proč seš tady. Chceš se mnou tancovat? Křičet na mě a tančit se mnou. No tak zlato, nebo? Kenny, Sára. Sáro, Kenny. Čau. Těší mě. Kolu s rumem. Bez ledu. Já jsem hned zpátky. Marmane! Jednojaký. Pivo jako pivo. Dobrý pivo poznáš, až když se střískáš. Cokoliv. Co to znamená, cokoliv? Cokoliv chceš. Jseš genius, ne? Víš všechno. To ne. Třeba nevím, proč tu stojíme. Už se mi má motat hlava z toho, jak tancuješ kolem mě. Jo, jasně, ale teď tancovat nechci. A umíš to? Byla bych tu, kdyby ne. Tak do toho pojď. No pojď. Microphone checker, swinging sword lecture, closing down the sector, supreme neck protector, better want him kid, Mr. Messer, warming pot, about to blow his lid from the pressure, too hot for TV, for sheezy, too many wanna be Harvey Easy, it's all in together, going all out together, it don't take much to please me, still homes are never satisfied like the stone, we don't condone writing, see them selling crossbones, protecting what I'm writing, don't clash with the titan, who blast with a license, to kill rap recitants, come on, in the zone with your nigga from the group on. Put your lights out, get this shit to crackin', got you feeling with your pipes out. Time for some action. Surfing the avenue, mad at you, where I used to battle crew. Back when that's when that had that attitude. Cover me, I'm blowing in. Walls closing in. Got us busting off these pistols. My niggas got issues again. Same song, armed with the mega bomb. Blow you out the frame, then I'm gone. Yep, I was going too, but we roam. Cellular phones, dot meth, back in the flesh, blood and bones, don't condone. Spin bank loans and homegrown. Suckers break like turbo and ozone. When I grab the room, moonwalk the tune hawk, my goons. Sakra, Nikki, ona po něm jede. Šlape ti po chytičkách. Co to tancuje? Twist? Je mi fuk, co tancuje. Nesahá mi ani pochodník. Yeah, baby,
Co se ti děje? Říkám ti to pořád dokola, Dereku. Nech Malakaje bejt, ať se z toho ten zmetek pěkně vylíže sám. Chenil, nemíním to poslouchat. Hele lidi, bydlím jen 5 bloků odsud, dojdu to. Mějte se. Ne sama, ne v téhle čtvrti. Potlouká se tu spousta kluků, co si hrajou na kovboj. Jdu s tebou. Ne, to nemusíš, zvládnu to fakt. Řekl jsem, že jdu. A co bude s tebou? Bydlíme tamhle za rohem. Dobře, za chvíli jsem doma. Fajn. Doufám, že jsi to užila, co? Jo, bylo to super. Měj se. Ahoj. Pojď, hrdinko. Neměl bys někdy čas? Mohli bysme po škole pracovat na tvých krocích. Jo, klidně, jestli chceš. Tak co říkáš, Ačku? Zvykla jsi na muziku? Nemusela jsem si na ní zvykat, Dereku. Hip-hop už jsem slyšela. Aha. Jasně, ty ho posloucháš v puse. Už budeme u vás, nebo se zastavíme na občerstvení? Přešli jsme to. Ty jsi to přešla. Dík, že jsi mě doprovodil. Byl ten dík jako, páni, dneska jsem si užila, nebo jako... Vrazím ti do zadku připínáček, jestli se tu objevíš. Ne, nikdy bych na tebe nevzala připínáček. Jo. Tak už, jsme u tebe. Takže se měj. Ahoj ve škole. Tak jo. Měj se. A dík za tanec. Věděla jsem, že jsi doma. Nemáš venku auto? Jo, noc plná překvapení. Čekalo mě jedno velký, když jsem přišel domů. Kde jsi byla, Sáro? Byla jsem venku s pár přáteli. Přišel jsem domů dřív a ty nikde. Bavila ses dobře? Jistě. Bylo to úžasný. Jo, poslyš. Je ti 17. Když chceš jít ven, tak si běž. Ale nechoď domů tajně. A nenuť mě se o tebe bát. Tak ty ses o mě bál? Teď, když jsem dost stará, abych se o sebe dokázala postarat. Pravidla jsou velmi jednoduchá, Sáro. Chci vědět, kde jsi a taky, kdy se vrátíš. To je bez diskuse. Fajn, bez diskuze. Klídek.
Dobře. První lekce. Víš, hip-hop je něco víc než tanec. Je to spíš otázka držení těla. Musíš se uvolnit, abys cítila, jak tebou prochází, víš? Aby to mohla prožít. Tak fajn. Postav se takhle. Tak co to je? Ty nohy takhle. Dej je od sebe. Jo. Je to dobrý? Jo, jo. Volně. Buď jako strom. Leva, prava, leva, prava, leva, prava, leva, prava. Dělej to jako já. Sedíš tu jak u večer. Staň. Takhle. Úplně normálka. Teď ty. Dobře? Teď zkusíme chůzi. Nic na tom není. Prostě půjdeme. Takhle nějak. Zkus to. Dobře. Pohoda, buď přirozená. 5, 6, 7, 8. Dej do toho sílu chodidel, nejenom pat. Ohni kolena, ohni je. Ohni záda ještě trošku. Jako bys byla šlápota. Dobře, teď sleduj. Vidíš to? Zleva doprava, jasný? Stát. Odraz. Jsem nemehlo. Ne, nejsi. Odraz. Tak mi to jde. Jo, už to umíš. Jo, dobrý. Nevadí nikomu, že jsme tu byli? Ne, ne, ale jestli v tom chceme pokračovat, budeme muset někam jinam. Chtěl jsi být vždycky doktorem? Kdo říkal, že chci? Chanel a všichni. Tak dobře. Chci, ale nejdřív se tam musím dostat. Jaký doktor? Pediatr. Mám rád děti. Máš nějaký? Ne. A ty? Ne, já nechtěla jsem do tebe jít. To by nebylo poprvé. Trhni si, jsem hodná a milá. Fakt jo? Jo. Páni. To bylo skvělý. Ukážeš mi to znova? Co jsi to předvedla ty? Taneční figura Randejam. Balet. Dřív jsem tančila. Dřív jsi tančila? Jo, to znamená, že teď už ne. Nechci o tom mluvit. Proto jsi na mě vytáhla ten Randejam trik? Protože o tom nechceš mluvit? Není totiž o čem. Myslím, že je. Ten klub byl supervejlinci a ten tanec. Půjdu tam znova. Tak? Už jsi viděla někoho zastřelenýho? Co? Neviděla jsem nikoho zastřelenýho, nejsem v Bosně. No, stejně se za tebe budu modlit, Ježiši Sáro, vždyť jsi tam zavřená v ghetu, nepočítej, že se za tebou stavím. Jak tam máš někoho potkat? Já... No, vlastně... jsem už někoho potkala. Jednoho kluka. Je správnej. Tam chodí do školy i bílí kluci. Ne. To ne, nechoděj. Drž hubu, čum, chci svoje prachy. Žádný nemám. Schrapni, přestaň žrát. Příští týden. To jsi neříkala, když to hulila. Prostě nemám. Tak koukej nějaký schrastit. Hej, přestaň. Pojď sem, kam si myslíš, že utíkáš? Děvko! Nic si neviděla. Tak o tom nikomu nevykládej.
jednou jsem tu ukradl kolo. Z jakého důvodu? Žádný jsem neměl. To je dobrý důvod. To není žádný důvod. Dělával jsem pitomosti, kraviny. S Malakajem? Jo. To nechápu. Jste oba tak odlišní. Nejsme. Myslím, že ano. Z Malakaje jde pěkná hrůza. Je děsnej. Jak to myslíš? Je ostrej. Protože musí. Ale má dobrý srdce. Znám ho. Možná si to jen myslíš. Hele, Malakaj je můj kámoš. Teda občas. Sice dělá kraviny, který moc neschvaluju. Ale nebudu ho odsouvat jako ti ostatní kolem. Takže kraviny, co dělá, neschvaluješ, ale jeho, jo? To dává smysl. Asi začínám chápat. Je to můj kámoš. Tomu snad rozumíš. My dva jsme se před časem do něčeho namočili. Pěkný svinstvo. Vloupali jsme se do krámu a vybrali pokladnu. Někdo nás zmerčil a zavolal Poldy. Stěží jsme se dostali ven. Šli po nás a tak jsme se rozdělili. A běželi každej jinam. Zvolil jsem si špatný směr, protože se blížili ke mně. Malakaj rozbil pár oken u aut a spustil alarmy. A odvedl pozornost na sebe. Podařilo se mi zdrhnout. Ale jeho skřípli a slíbili hory doly, aby mě prásknul. Ale neudělal to. A neudělá. Ukradla jsem klobouk. Ve 12 a máma mě donutila, abych ho vrátila. Gangster Sára. Ukradla klobouk, volám FBI. Ty mě práskneš? Počkám, až se udáš sama. Takže s mámou vycházíš? Jste ve všem zajedno? Jo, vycházeli jsme spolu. Docela jo. Proč o tom nemluvíš? Není moc o čem. Tak řekni aspoň to málo. A co chceš, abych řekla? Nevím, něco mi o ní řekni. Děláš s tím pořád takový tajno. Je mrtvá. Bože, co mám dělat? Běhat po ulicích a ječet? Když to pomůže? Nepomůže, nech toho. Nechtěl jsem na tebe tlačit. To nic, nech to být. A co s tátou? Rozumíte si? Jo, jsme zajedno, máme stejný DNA. Místo. No, za pár měsíců to bude domov pro bezdomovce. Je to stará dílna, ve který jsem loni o prázdninách dělal. Oh, step back. Je to jednoduchý, ne? Zvládneš to. Raz, dva, tři. Chápeš? Dobře, ukážu ti to ještě jednou. A přidám další část, jo? 6, 7, 8. Raz, dva, tři. Otočka. Raz, dva, tři. Stačilo? Ještě jednou. Tenhle kus je jako boj, jako zápas. Když takhle vykročím dopředu, musíš mě zatlačit. A já zatlačím tebe. Je to dopředu, dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. To je ono, chápeš to? A jeden, dva, tři. Jo, jo. Počkej, točí se mi z tebe hlava. Sedej, sedej. Vystrč zadek. Dělej. No, jak mi to jde? Co můj zadek? Pěknej, vážně. Pěknej. Děkuju. To jsi šila ty? Jsou hezký. To je Taniši. Pomůže mi zaplatit návrhářskou školu. A co tvoje máma? Kde je? Ona byla v base. Za drogy. Za to, co ženský pro drogy dělají. Zdrhla, vzala dráhu. No, třeba se vrátí. To si Derek taky namlouval, když jsme byli ještě děti.
když nás naštvala mamina. Ale už z toho vyrostl. Už dávno. Derek se ti líbí, viď? Ne. Ne. Jo! Jo! Co? Co je? Co se tam děje? Co? Co se děje? Tak co je? Doktor Reynolds, je to doma. Co, co, co? Mrkni, mrkni. Ukaž. Georgetown, to je z Georgetownu, jo! Jo! Blahopřeji. Jo! Jo! Obejmi mě, honem! Neřekneš mi, kam jedeme? Ne. Proč překvapení pro mě? Ty jsi ten, kdo má důvod slavit. Budeme slavit spolu. Dobře. Máme publiku. Spolupracuj. Jo, přesně. Nezvládla to. Zahrál jsi to skvěle. Dík. Máš z vejšky obavy? Ne. Ano. Promiň, já nevkročím tam. Jak nevkročím tam? Chci tě vzít na balet. Já vím, ale... Ale co? Ne, nic. Nic, to je jedno. Myslel jsem, že se ti to bude líbit. Taky líbilo. Nevypadáš na to. Promiň, nechci, aby si myslel, že se mi to nelíbilo.
Líbilo. Ale baletem už teď nežiju. Tomu nerozumím. Jednoho dne si vstala a rozhodla se zahodit svůj talent? Jak víš, že mám talent? Jenom kvůli jednomu triku s nohama? Všiml jsem si toho tvýho výrazu ve tváři, stejně jako dnes. Velká radost. Takže když mi tvrdíš, že jsi to hodila za hlavu, není to pravda. Co když chci, aby to byla pravda? Co když se chci probudit a vidět zase mámu? Vrátit se do doby, kdy můj život dával nějaký smysl, ale to se nestane a je to moje chyba. Můžu za to. Za co můžeš? Za mámu. Za tu nehodu, že je mrtvá. Nabourala na dálnici jen kvůli mně. Kvůli těm blbým zkouškám. Na který pospíchala. Řekla jsem jí, ať mi slíbí, že tam určitě přijede a... Když jsem přišla na řadu, měla jsem na ní vztek, protože... Protože jsem jí tam chtěla, ale nepřišla. Ona umírala, když jsem tancovala. Měla jsem vztek a mrzí mě to. Tolik mě to mrzí. Mrzí mě to. Podívej, není to tvá chyba, že zemřela. Nebo že spěchala. Záleželo jí na tobě a chtěla tam být s tebou. To je na tom to nejhorší. Vždycky mi dala, co jsem chtěla. Chtěla jsem být prima balerína, mohla jsem. Bylo mi úplně fuk, kolik to stálo peněz a času. Ten můj blbej sen, nesmyslný sen, ten jí zabil. Záleželo jí na tom, aby mi ho splnila. I teď bych chtěla, aby se ti splnil. Ne, abys to vzdala. Já vím, já jen myslím, že to bez ní nezvládnu. A co chceš? Chceš to udělat, Sáro? Chci říct... Chceš jít na Juilliard? Ano. Dobře, tak je to na tobě. Ty seš ta, která to musí udělat. Ty sama si musíš splnit ten sen. Uvidíme se zítra. Jo. Slibuju, že už se nezhroutím. Dobro.
Podala jsem přihlášku na Juilliard. Příští měsíc jsou v Chicagu přijímačky. Příští měsíc? To je skvělý. Není, jsem z formy. Jestli je tohle z formy, tak jak se do ní dostaneš? Cvičím. Tak začni běhat kolem, já udělám pár kliků. Sednu si a budu se koukat. Tak to nepůjde. Natáhni nohu. Teď ramena dolů a boky dolů. Natáhnout špičky dobře. A konec. Děkuji. Nezáleží mi na baletní části, potřebuju pomoc s volnou formou. Hey mama, what I gotta do so maybe later we can holler. You and your girls, me and my boys in the Impala. 5 on 5, 10 dimes, just like a dollar. Your body so bad, it's so bad, I wanna holler. Be mad, baby, I ain't lying. I'm mad, baby, I ain't lying. I see you shake your thing like professionals. We could take a ride down the love canal. And baby, later on, yeah, the crack of dawn. We can handle it, get our breathing on. Let me know. Say my name, holla at me. It's in deja vu. It's brand new with a girl like you. Brand new. You got class. Hey, s kým to Snooky mluví? Co já vím, neznám ho. Ahoj. Sedneme si hned k našemu stolu. Nikdo se na tebe nedívá, jenom já. Jo, jasně, nikdo se nedívá. No tak, musíš trénovat na Julia. Dobrá.
stylish shoes, cause I had the white woman. Nehodíš se k němu tak jako ona. On je olej, ty mlíko. Tak to nemíchej. Looking at Shada in the 600, ain't no smoking cigada. Come over here, I think I see your baby bada. Here go the number to my casa. If you in a rush, you call me manana. Whatever you need, girlfriend, I got a whole enchilada. Just the way you like it, makes fun of you. Vždyť jsme jenom tancovali. A najednou ti sklouzí její zadek do tvých rukou. Ne, prostě ty jsi tancovala se Snookym a já s Nicky. Muzika jela. A já myslel, že se všichni bavíme. Hele, mezi mnou a Nicky už nic není. Nechtěl jsem tě ranit. Neudělal bych nic, co by tě ranilo. Domy. Omlouvám se ti. Chceš už jít? Jo. Tak jdeme. A jsme tu, tady bydlím. To je tátu v pokoji. Hraje na trumpetu. Nekecej. Jo, docela válí. Máš rád jazz? Ne. Má prima aparaturu, něco pustím. A tady máme obývák. Není to nic extra. Je fajn. Táta na tom pracuje, je to nepořádek. Chceš vidět můj? Jo, jasně. Tady je. Spím na gauči. Postel je pod tím, ale zasekla se. Táta říkal, že to spraví, ale nic. No a má práci celou noc. Bude pryč. Asi nepřijdeš. Jo, a... Musel bych spát v kredenci, kdybych měl 6 bráchů. Čau lidi, jak to jde? Jak to by, kámo? Ahoj. Čau. Ha. Tak co, baby? Žádná láska? Co je na tom pravdy, že se pohybuješ v jiných kruzích? Děláš to s Bílou? Proto nemáš v poslední době čas na kámoše? Zlídnul ses v ní? Abys nám nezbělal, měl bys si radši pořádně krejt záda, kámo. Bílý holky nenosej nic než potíže. Koukej, ne bílý holky, holky. To tvrdíš ty. Omrknem nějaký kočky na západním konci. Přidáš se? To jsou keci. Nejedete za kočkama, ale za někým jiným.
ty parchanti, co jsme zmlátili v Ačku, lezou na mý území. Musím se o to postarat. Aby se třeba nepostarali oni o tebe. Ať to zkusej. Mám bouchačku. S ní docílíš leda tak akorát krvavejch jatek. Tak to u černých chodí. Jatka a krev. Jak to víš? Vylízal ses z jednoho průseru a už se řítíš po hlavě do dalšího. To není sranda. Chováš se, jako bys nevěděl, kdo seš. Co se stalo s tvým starým já? Já jsem pořád odsaď, ale co ty? Co to do tebe vjelo? Ona, že? Nebo on spíš do ní. Splatnili to. No jo. Vím dobře, co chystáš, ale můžeš to nechat plavat. Jenže ty si musíš furt komplikovat život. Ten už mi zkomplikoval někdo jiný, nemyslíš? Co to mělo znamenat? Chtěla jsem vzít míč. Jsi živej? Jo, jsem. To není konec, pizdo. Ani nevím, proč to začalo, pizdo. Protože se mi pleteš do cesty. Pletu se ti do cesty, když jde o Dereka. To je totiž ono. Ne, jde tu o tebe. A o bílý děvky jako ty. Připlazíte se a berete nám kluky. Váš svět vám nestačí, musíte dobývat taky ten náš. No jasně, Nicky. Víš, máme se rádi a jestli to nemůžeš ustát, tak si trhni. Otevřu! Už běžím. Je, ahoj. Kruci. To nic není. Podívám se. Vážně to nic není, jo? No, dobrý. Co ti udělala? Teď na to není vhodná doba. Dobře. Brnknu ti. Ukaž mi to. Ne, nech toho. No, aspoň ti tvář nenabobtná jako dyně. Podrž to. Jo. Drž to pořád. Tak co uděláš? No tak to si žádá odplatu. Buď jdeš, nebo ne. Buď seš můj kámoš, nebo ne. Jo, hej, baby, pěkně jsme to rozpálili. Viděl jsi nás, Dereku? Ty nevidíš? Mluvíme. Pěkně jsme to rozpálili. Fakt bezvadně rozjeli, no a... Au! Co to děláš? To není sranda.
Máš recht, to není. Tobě se dole líbí, ne? Je to tvoje záliba. Válet se po zemi jako děvka. Křídlo se tam, jenom jsem se kryl. A ty si myslíš, že krutostí něco dokážeš? Musím domů, půjdem? Ne, nepůjde. Mluví se mnou. Je to soukromý rozhovor. Chceš jít domů? Tak odsud táhni. Poser se. Ty děvko! Hele, co máš za problém? Ty budeš teda radši s tou courou? Jí do toho nepleť. Jsi z ní podělaný. Stojíš za hovno. Klid se mi z očí, šprte. A tuhle bílou kurvu si vem pěkně sebou. Heads bounce like flubber. I see your minds in the gutter. Wanna bag another lover. No way, now that I'm blowing the spot, you after me like, hey, Kool-Aid. But all you get is shade. What you think, I'm going back up the brinks full of Millers, gold blocks and chinchillas. In the conversation, I move around cause some real shorties wanna get down. What's the motivation? I ain't got no time for no silly hoe. Now what's the flow of my cellio? And me all up in my video. You're not lying about what you're doing. Like Kenny, pyžamo má na dně tašky. Jo, Chanel. Kristofe. Když bude zima jako dneska, tak mu ho navlítni, jo? Co to děláte s mým synovcem? Ale no tak, no tak. Dobrý. Je to dobrý, dobrý. Co je mu? Neznáte, Kenny. Já jsem jeho táta, znám mě. Co mám dělat? Chodit za ním častějc. Nedá se s tebou mluvit. A na tebe vůbec spolíhat. Co potřebuju, abych ho vychovala? Jenom kyslík? Ne, Kenny. Potřebuju od tebe peníze. A jsme u toho. A budem u toho pořád, dokud je na jeho výchovu budu potřebovat. Hele, dělám, co můžu. Ale nezdá se ti, že ty tví keci tomu nepomáhají. Je těžký se s tím srovnat. Já se o to neprosil. Co? A já snad jo? Hupsla jsem snad na sebe a byla v tom? Hele, víš co, na tohle já nemám čas. Chceš, abych ho vzal ke svým matce? Dobře, vezmu ho k ní. Ale dělej, zabal ty věci! No, tak to ne. Dneska s ním nikam nejdeš. Ne v téhle náladě a za těhle okolností, to teda ne. No dobře, jak chceš, tak si ho nevezmu. Mizím. Dělej! Zmiz! Na to seš expert! Co se tvůj syn narodil, neviděl nic než tvoje záda! Dobře, počkáme tady. Šavana Clarková! Šavana Clarková! Chceš ho podržet? Ne. Promiňte, jsem tu už půl druhý hodiny a ještě jsem nepřišla na řadu, jak to? Už jsem vám říkala, že vás doktor vezme hned, jak to byla půjde. Byla jsem objednaná na hodinu předtím a přišla jsem ještě dřív. Snažíme se, ale je tu dnes hodně lidí. Je tu někdo jiný, s kým si můžu promluvit? Jistě. Růza, musela jsem nad ní stát, abych se přesvědčila, že napíše mý jméno na ten seznam. Dobře. Tak, hopla. Jo. Jo. Seberu to. Vydrž. Tvůj táta ví o týrvačce? Jo. A myslí si, že je to Derekova chyba? Ne, řekla jsem mu o Niky. Jo, aha. Takže si na ní všechno hodila. Ty za to nemůžeš. Ona se začala, víš přece, co mi řekla? Nemusela po tobě takhle vystartovat, ale důvod říct ti to tedy měla. Tak moment. Ty s ní souhlasíš? Ty a Derek se chováte, jako by vám bylo oběma jedno, že vás lidi vidějí spolu. Máme se spolu rádi. Tak co je komu do toho? Je to věc nás dvou, ne ostatních lidí. Černých lidí, Sáro. Černých holek. Derek míří vysoko. Je chytrý, má motivaci, chce studovat. Není to ten typ, co si nadělá děti a pak se o ně nestará. Nefláká se po ulicích a nemarní svůj život. Něco z něj bude. A najednou se objevíš ty, bílá holka, a vezmeš nám jednoho slušného kluka, co není zavřenej nebo nejede v drogách. Tohle Niky myslela tím naším světem. Je jenom jeden svět, Chanel. To ale učej tebe. My víme svý.
Jo. Myslela jsem, že jsme kamarádky. Chceš být kamarádka? Jenom kvůli tomu tady jsi? Tak sakra otevři svý krásný oči a rozhlídni se kolem. No tak, Sáro, je to na zkoušky. Ale no tak, ty se nesnažíš. Nezvládáš to. Zkus to znovu. Dobře, příště se mi to povede. Sáro, nemáš čas dělat to příště. Musíš to udělat. Nemůžu takhle dál pracovat. Jako jak? Takhle, když mě pořád komanduješ. Dobře, dáme si pauzu. Promiň. To je tím, že ty přijímačky jsou příští týden a ve škole je blázinec. Jsem z toho prostě trochu vedle. Všechno dopadne dobře. Vím to. Už jsi vybrala šaty? Šaty? Jo, to, co holky občas nosí. Do áčka, taky na rande. A na sobotní večer. Už jsme o tom mluvili, ne? Jo. Vím, že jsme o sobotě mluvili, ale nic jsme si nedohodli. Myslel jsem áčko, nebo nechceš? Já nevím, já jenom, že po té rvačce, a tak bychom to na chvíli měli vynechat. Co? Co mi tím naznačuješ? Že už se mnou nechceš dál bejt? Nebo aby nás spolu viděli? Jak to teda myslíš? Chci říct, že z toho mám divnej pocit. A z čeho? Ze mě? Trochu. Nevím, já... Jo, ne, možná. Možná? Počkej, co? Mluvíme o áčku a o škole? Nebo o nějakém zelinářství na rohu ulice a muzeu? Musíš být trochu přesnější, Sáro, protože takhle tomu prostě vůbec nerozumím. Kam teda můžeme chodit? Proč se hned rozčiluješ? Jsem upřímná. Nikdo nás nechce vídat spolu. Trávíme nejvíc času tím, že bráníme náš vztah. Je to... tak složitý. To musí být všechno lehký. Tak to chodí ve tvém životě. O mém životě víš takhle málo. Vím to, že když se něco sere, hned z toho vycouváš. Jako z baletu, když ti zemřela máma. Nevíš nic o mý mámě, jak se o ní odvažuješ mluvit. Bože. Promiň. Neměl jsem to říkat. Nic z toho. Všechno mi to ujelo, chci říct... Sakra, jako bys to chtěla skončit. Tohle mi naznačuješ? Že už se mnou nechceš chodit? Ne, tak to není. Chtěla jsem ti říct, jak se cítím, a ty jsi to vzal osobně. Něco ti řeknu, Sáro. Natáhl jsem jednu nejlepšímu kamarádovi, a to kvůli tobě. Kašlu na všechny lidi, co znám celý život a na kterých mi záleží, abych mohl být co nejvíc s tebou. Namlouvám si, že jsme v tom spolu. Tak mi nevykládej, abych si to nebral osobně. To nechci poslouchat. Fajn. Pletu se ti do života, takže bysme neměli být spolu. Koukni, o tohle nestojím. Nevím, proč jsem se obtěžoval. Jdu pryč. K čertu s tím. A k čertu s tebou. Čau. Hele, ohledně té rvačky, nechtěl jsem, aby to takhle... Pust to klidně z hlavy. Nemám bradu ze skla. Jo, jasně. Držím se krve, nej.
Takže s tebou můžu počítat? Dereku, nikoho jinýho nemám. Máš Lipa. Lipa? Ale kámo, ten má naděláno v kalhotách. Ne, potřebuju tebe. Tak na 47. ulici. Zavolám ti. Budeš tam? Jo, budu. Domluveno. Zapadnu do třídy. Pobrat trochu vzdělání. Jo. Nechci tě strašit, ale přišel jsem ti říct ten zlom vás. Bude to velký den, co? Jo. Máš strach? Děsný. Měla bys teď na mě chvilinku? Chci ti něco předvíst. Jistě. Dávej pozor. Malba ještě nezaschla. Neušpiň se. To je máma, když jí bylo 19. To jsem ji poznal. Já vím. Jo, ta postel je provizorní, není to nic moc, ale zatím. Ne, je to pěkná postel. Víš, já jsem ti nechtěl zkazit život. Nebo tvý mámě. Nezasloužím si druhou šanci být tvým tátou. Ale doufám, že mi ji jednou poskytneš. Víš, kdysi jsem si myslel, že bude dost času na to, abych tě poznal a ty, abys poznala mě. Ale jednoho dne se probudíš, rozhlídneš se a uvidíš před sebou krásnou, nadanou dívku, mladou ženu. Co tě nemá ráda? Já tě mám ráda. Chybí mi. Strašně moc mi chybí. Bože, všechno se to tak podělalo. Derek má na mě zlost a zítra nepřijde. Přitom potřebuju, aby tam byl se mnou. Prostě někoho, kdo mě má rád. Já tě mám rád. Není mi do řeči. Dereku, měl bys to vědět. Řekla jsem něco Sáře. Co? Co jsi jí řekla?
věc. To, co měla Nikki na mysli o bílejch a černých holkách, nic víc. Co? Co přesně? Promiň, já ani nemám Nikki v lásce. Byla jsem naštvaná na Kennyho. Lásce se nedá poroučet. To prostě nejde. Když někoho miluješ, tak ho miluješ. Dívej se na mě. Ty jsi našel někoho, kdo ti lásku vrací. Musím jít. A kam jdeš? Starej se o sebe, Chenil. Stejně vím, že jdeš za Malakajem. Proč se s ním taháš, Dereku? Chtěl jsi přece těch hovadin nechat, tak už mu to laskavě řekni. Začíná být zima, běž s ním domů. Snažím se tě dohnat. Musím s tebou mluvit. Jdeme na to? Chci s tebou mluvit. Co je? Hele, já nejedu. Jak to sakra myslíš? Však ty víš. Tak proč plejtváš mým časem? Poslyš, je to pitomost. Nebezpečná pitomost. Vycouvej z toho, kámo. No tak, pojedu s tebou, ale domů. Domů? Táhni do hajzlu, ty blbá svině! Kdo je svině? Ty jsi svině! Ty seš ten, kdo nemá odvahu vycouvat. Měl jsem tě tenkrát stáhnout sebou, že jo? Neudělal jsi to. Takže nemusíš ani do toho auta. Malakaj, máš navíc než na tuhle kravinu. Dobře to vím. Vím, že to klidně dokážeš. Vycouvat z toho. Vycouvat z toho? Nejsem ty, Dereku. Neumím nic než to, co dělám. Nemůžu jít na Georgetown s dobrým průměrem. Operovat lidi, dělat mozkovou chirurgii nebo co vlastně. Víš, že můžeš. Když můžu já, tak ty taky. Všechno, co mám, je moje úcta. O to jediný se starám. Chceš mě teda zradit? Tak fajn. Ale pak mi polip prdel s tvojí budoucností. Vím sakra, kdo jsem. Moc dobře. Kai, počkej. Jedeme. Sáro? Připravena? Ano.
Slečno Johnsonová, setkáváme se znovu. Asi máte opět něco vypovídajícího. Ano, pane. Mou hudbu mají. To. Promiňte, nebyla jsem připravená. A teď už jste? Ano, pane! Dovolte, mladíku, tohle je zkouška. Kdo ho sem pustil? Jak se sem dostal? Nemá tu co dělat. Mladý muži! Dokážeš to. Ne, zvorala jsem to, je už pozdě. Není pozdě. Slečno Johnsonová? Dokážeš to. Sáro, si k tomu stvořená. Slečno? Nesnáší mě. Kašli na něj. Nikdo tady není. Jen já. Tak mi to předveď. Slečno, na tohle nemáme čas. Budete pokračovat? Ano, budu. O tomhle jsem mluvil. Poslyšte, ve vší úctě, jestli ji nevezmete, jste blázen. Děkuju vám, moc vám děkuju. Slečno Johnsonová, není to sice zatím oficiální, ale vítejte v Juilliardu. Děkuju.
pořádně to rozjeďte, protože máj je lásky čas. Ahoj, že prej ses dostala na Julia. To je ta nejlepší taneční škola v zemi, že jo? Jo, je dost dobrá. Vím, že je tam spousta slavných učitelů a tak, ale když budeš potřebovat nový kroky, nový styl, víš, na koho se obrátit. Jo? Jasně. Blahopřeju ti. Moment, moment, moment. Řekněte díky, Snooki. Díky, Snooki. Tak vyražte na parket. V českém znění Kristýna Jelínková, Bohumil Švarc mladší, Jitka Ješková, Jan Kalous, Marcela Kyselová, René Slováčková, Marcel Vašinka, Filip Švarc, Michal Michálek, Ladislav Novák, Bohdan Tůma, Hinek Botoček a Helena Němcová. Dále spolupracovali překlad Petr Finkous, zvuk Antonín Němec, produkce Iva Koudelková, dialogy a režie českého znění Helena Dittertová. Pro Hollywood Classic Entertainment připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Studio Budíkov 2001. I will go crazy.
Queen.